Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den, když se sejde hodně novinářů na tiskové konferenci KDU-ČSL. Já vás tady vítám. Já předávám slovo předsedovi KDU-ČSL Cyrilu Svobodovi, který vám řekne stanovisko KDU-ČSL ke včerejší schůzce předsedů obou komor parlamentu a lídrů politických stran. Prosím, pane předsedo. Dobrý den, dámy a pánové. Ještě před dnešní schůzkou sděluji stanovisko naší strany. KDU-ČSL nesouhlasí s návrhem ČSSD a KSČM na řešení současné politické situace, neboť jej považuje za protiústavní. Komunisté již mnohokrát ukázali v minulosti, že ústava a ústavní principy nejsou pro ně nijak závazné. Snaha sociálních demokratů o dodržení termínu voleb 9. a 10. října je pouhým populistickým gestem. ČSSD chce silou ohnout ústavu, neboť se zřejmě bojí pádu svých preferenčních hlasů a zvýšených finančních nákladů na předvolební kampaň. KDU-ČSL varuje před touto spoluprací, před spoluprací mezi KSČM a ČSSD. Považujeme to za ukázkový příklad budoucího možného politického vývoje v naší zemi s možností menšinové vlády ČSSD s podporou KSČM. KDU-ČSL tuto krizi nezpůsobila. Byla jedinou politickou stranou, která varovala před tímto vývojem a varovala před přijetím ústavního zákona na jedno použití. Způsob, kterým ODS, ČSSD, strana zelených, KSČM a nynější členové TOP 09 v parlamentu o tomto ústavním zákoně hlasovali, jsme vždy kritizovali a upozorňovali jsme na problémy, které mohou být spojeny s tímto procesem. KDU-ČSL bude podporovat trvalou změnu ústavy, což v tomto případě je varianta číslo 1. A pouze za předpokladu, opakuji, pouze za předpokladu, že po rozpuštění sněmovny nebudou poslanci pobírat ani plat, ani mzdu, ani náhrady, že zkrátka nebude tady žádné další plnění spojeno se skončením poslanecké sněmovny mezi rozpuštěním sněmovny a vyhlášením voleb. Je přitom zřejmé, že toto řešení krize, ve které jsme, je možné i bez změny ústavy. To jsme několikrát řekli, ale protože jsme strana, která je připravena najít dohodu, jsme připraveni podpořit variantu 1, opakuji za podmínky, že s tím nebudou spojeny žádné požitky pro poslance poslanecké sněmovny. Situaci, ve které jsme, lze řešit bez změny ústavy a my říkáme jasně, že rozpuštění sněmovny je trest. To je trest zachování některých politických stran a nemůže to být privilegium. To znamená, že není možné, aby v období mezi rozpuštěním sněmovny a volbami ještě poslanci pobírali jakékoliv požitky. V tomto ohledu, pokud někdo bude jiného názoru, nepotřebuje naše hlasy. Nepotřebuje naše hlasy, protože naše hlasy budou chybět podpoře jakékoliv ústavního zákona, který je spojen s těmito požitky. Podle expertů, a s tím názorem souhlasím, varianta číslo 1 při respektu všech ústavních principů povede k volbám 6. a 7. listopadu. Může to být možná o pár dnů dřív, ale protože volby musí být v pátek a v sobotu, takže 6. a 7. listopadu. A proto tuto variantu jsme schopni podpořit a podpoříme ji. Všechno ostatní je podle mě naprosto účelové a dřívější data znamenají, že se bude zase účelově ohýbat některý ze zákonů. My si nepřejeme, aby tady bylo riziko, že ústavní soud zruší jakýkoliv zákon, který je spojen s volbami, protože bychom pouze vnášeli větší zmatek. No, KSČM přišel s návrhem, který podle nás je protiústavní, to znamená tedy, že sněmovna může kdykoliv rozhodnout o tom, že končí volební období, no a tento návrh měl podporu ČSSD.
a ODS o tom stavila? ČSSD, ODS pochopila, že to je retroaktivní a že by se toto dít nemělo. Já chci říct si, že pro nás je to podmínka. My víme, že by se to, ta otázka mohla objevit. Objevit by se mohla a objevovala se v těch expertních návrzích. My jsme to velmi pečlivě zvažovali všechno a došli jsme závěru, že není možné, aby poslanci po dobu mezi rozpuštěním a volbami pobírali cokoliv. A jsou zatím nějaké strany, které to aktivně podporují, tuto variantu, že by to pobírali až do voleb? Já jenom říkám, že tato myšlenka tu je, tak to říkáme dopředu, že naše podmínka je, že já teď nechci obvinit žádnou politickou stranu, my to říkáme jasně, že pro nás je to jasná podmínka podpory ze strany KDU ČSL.